Drtivá většina zdravotních pojišťoven bude plošně proplácet léčbu rakoviny protonovým zářením. Všech 5 zaměstnaneckých pojišťoven totiž už podepsalo nebo během několika dnů podepíše smlouvu s protonovým centrem v Praze. Pro pacienty s některými druhy rakoviny se tak otevřely dveře k nejmodernější a velmi úspěšné léčbě nádorů. Jediná pojišťovna, která tuto léčbu proplácet nebude, je Všeobecná zdravotní pojišťovna. Zjistil to reportér Patrik Kaiser. Tato žena, říkejme jí Věra, onemocněla rakovinou jícnu. Přitom se celý život jako sestra starala a stará o onkologické pacienty. Na základě jejího příběhu se jedna ze zaměstnaneckých zdravotních pojišťoven rozhodla uzavřít s protonovým centrem smlouvu. Pro mě to bylo opravdu stresující období, to je pravda, to čekání. Já to si chápu, že určitě spousta těch procedur je potřeba vyřešit, ale pro ty pacienty je to určitě stresující. Jiný příběh, Petr Horáček, rakovina prostaty. Lékaři mu doporučili léčbu protonem. Ta je v případě rakoviny prostaty úspěšná až u 97% mužů. Ačkoliv absolvoval byrokratické kolečko a byl vhodným kandidátem na protonovou léčbu, VZP mu ji odmítla zaplatit. VZP se k tomu stavila nesmírně negativně a po žádostech, které jsem psal na VZP, mi pokaždé přišla stejná odpověď. Prostě ne, prostě nelze. Petr Horáček nakonec prodal nemovitost a léčbu si zaplatil ze svého. 540 000 korun. Dnes je zcela zdrav, pracuje a následnou léčbu, jakou by musel podstoupit při klasickém ozařování, nepotřebuje. S VZP se začal soudit. VZP v zásadě tvrdí, že ta péče je nehrazená z toho důvodu, že jsou určité pochybnosti o účinnosti té léčby, když to hodně zjednoduším. A my tvrdíme, že ta léčba je prokazatelně účinná na základě nějakých studií, ale konec konců i na základě toho, že VZP třeba svoje pacienty posílá do Mnichova takovou protonovou léčbu podstoupit. V tuto chvíli tedy léčbu protonem bude proplácet nebo už proplácí 5 zaměstnaneckých pojišťoven. Mysleli jsme, že se kotuž dostane i do seznamu zdravotních výkonů, a protože se tak nestalo, tak jsme chtěli pro naše klienty stanovit určité garance, jistotu léčby pro letošní rok. V tuto chvíli máme uzavřenu smlouvu s vojenskou pojišťovnou, s oborovou pojišťovnou a s českou průmyslovou pojišťovnou a ostatní zaměstnanecké pojišťovny očekávají, že uzavřeme ve velmi krátké době. VZP o možném uzavření smlouvy s protonovým centrem jedná už 2 roky. Nicméně protonové centrum zatím všechny návrhy, které VZP předložila, odmítlo. Výhoda protonové léčby oproti klasickému ozařování je v přesnosti ničení nádoru, zatímco ozařování klasické zasahuje i jiné orgány a lidé tak po léčbě trpí vážnými vedlejšími účinky. Protonové záření zaměří nádor zcela cíleně a neohrožuje jiné části těla. Asi nejznámějším pacientem protonového centra v Praze byl 5letý Ashya King. Jehož pohnutý osud sledoval celý svět. A i právě příběh malého Áši přesvědčil naprostou většinu českých pojišťoven, že léčba protonem má své výsledky a že se vyplatí nejen pacientům, ale i jim. Patrik Kaiser, Prima FTV.